Kuřimští hasiči soutěžili v požární soutěži Plamen na úrovni kraje. Tuto soutěž v rámci okresu Brno-Venkov vyhráli a tak se kvalifikovali na krajské finále. Žáci se sešli v sobotu 12. června na stadioně v Pisárkách. Celkové pořadí v soutěži určuje počet bodů získaných za jednotlivá umístění v disciplínách. Žáci Kuřimy, startující za okres Brno-Venkov, získali 7 bodů, druzí byli hasiči z Mistřína, reprezentující okres Hodonín a získali 15 bodů. Dorostenci a dorostenky se sešli na stadioně VUT v Brně Králově Poli pod Palackého vrchem. Z těchto závodů jsme zaznamenali v případě chlapců běhy na 100 metrů překážek, v případě dorostenek soutěž požárních útoků. Mezi dorostenkami v celkovém pořadí na prvním místě skončila děvčata z SDH Ivanovice na Hané, reprezentující okres Vyškov, které vyhrály všechny 4 disciplíny. Budou tak reprezentovat Jihomoravský kraj na mistrovství republiky v Litomyšli. Druhá příčka patřila SDH Vítonice, okres Znojmo, třetí Těchovu z okresu Blansko. V soutěži jednotlivkyň byla první Lucie Pospíšilová z SDH Borotín, okres Blansko, druhá byla Hana Sklenská z Vítonic v okrese Znojmo, třetí byla Lucie Amrozová opět z Borotína. V kategorii chlapců týmovou soutěž vyhrálo SDH Brno Královo Pole a bude reprezentovat Jihomoravský kraj na mistrovství republiky v Litomyšli. Druzí skončili hoši z SDH Kuřim, třetí byli chlapci z SDH Ivanovice na Hané. Mezi jednotlivci dominoval Svatopluk Vantuch z SDH Velká nad Veličkou, okres Hodonín, který vyhrál všechny 4 disciplíny soutěže jednotlivců. Druhý byl Antonín Ševčík z Rohatce, taktéž v okrese Hodonín. Třetí skončil Jakub Toul z Borotína v okrese Blansko. Přípravný limit pro přípravu názadí na tuto disciplínu. Jako druhý se připraví Mistřín, reprezentace okresu Hodonín. A děvčata nám odstartovali, takže sledujeme děvčata z Těchova na okrese Blansko, který plní disciplínu požárního útoku. A na stopkách Tomáš Leinweber Letovice, Jakub Toul Borotín, připraví se Alexandr Smištík, Říčany u Brna, Petr Mráz, Tvrdonice. Ano, a vidíme tam skoro stejné nastříkání obou terčů, tak jestli počkáme na výsledek od rozhodčích na požárním útoku, jak nám dopadly děvčata z Těchova. No a mezi tím už byly startovány i stovky. Vidíme tam celkem velice vyrovnaný souboj, takže si počkáme na hlášení od časoměřičů. 38:64, to je čas děvčat z Těchova na požárním útoku. 81, Tomáš Leinweber z Letovic. 21:60, Toul Jakub z Borotína. Na startu Alexandr Smištík, Říčany u Brna, Petr Mráz, Tvrdonice. Připraví se Vachun Svatopluk, Velká nad Veličkou, Antonín Ševčík z Rohatce. Takže tam je odstartováno. U děvčat se nám připravuje startovní číslo 2, děvčata z Mistřína, okres Hodonín.
Takže druhý rozběh nám doběhl do cíle, počkáme si na hodnocení od rozhodčích. Je prosím být ještě jednou, já jsem teď tady něco měl. Díky. Takže 26:37, Alexandr Smištík, Petr Mráz 22:74. Svapun Svatopluk, Ševčík Antonín nám doběhli do cíle. Připraví se Martin Hrčíř Ořešín, David Žižlavský, Hroznová Lhota. Veličkou 19,99, Antonín Ševčík z Hrvatce, pokus neplatný. Na dráze Martin Hrčíř z Ořešína, David Žižlavský z Hroznové Lhoty. Připraví se Honza Dvořáček z Bohunic a David Pěnčík z Hlubočan. Po nich se připraví Marek Dvořáček z Čučic a Miroslav Křivánek Říčany u Brna. Ořešína 23:41, David Žižlavský z Hroznové Lhoty 21:74. Na startu Jan Dvořáček, Bohunice, David Pěnčík, Hlubočany. Připravuje se Marek Dvořáček, Čučice, Miroslav Křivánek, Říčany u Brna. A mezi tím nám odstartovalo startovní číslo 2, děvčata z Mystřína na požárním útoku. Takže sledujeme plnění disciplíny požární útok, děvčata z Mystřína. Pojď. Takže děvčata nám taky splnili požární útok, počkáme si na hlášení času a rovněž tak na čas právě skončeného rozběhu chlapců.